kolegové a paní kolegyně. Vítám vás na dnešní tiskové konferenci fotbalového týmu SK Jíšeň před zahájením jarní části soutěže. K dispozici vám dneska budou, já to začnu tak od vás zprava, paní Dagmar Valová, vedoucí mužstva. Dobrý den. Inženýr Karel Hradiš, kandidát věd, člen správní rady a předseda. Trenér Milan Valachovič, kapitán Ondřej Ševčík. Musím omluvit pana Filipa Ledera, člena představenstva nebo předsedy představenstva firmy Sako, našeho jednoho z hlavních sponzorů a partnerů, který právě v tuto dobu předvádí na magistrátu při tiskové konferenci svůj dar Ukrajině. Takže to je pro začátek. Pošlu dál štafetu na úvodní slovo, prosím pana Hradiše. Vážené dámy, vážení pánové, úvod a svítal blížně opět po půrce. Nejprve zopakoval cíle, které jsme řekli před půl rokem. Říkali jsme, chceme stabilizovat ve druhé lize a dohobící je vychovat hráče pro první lize. Tak doufám, že ten první cíl, co jsem říkal, se ti daří, protože po devátém místě, druhém místě a po sezóně máme druhé až třetí místo, tak by to mělo vypadat, že by Jíšeň mohla delší dobu zůstat a jako řekl bych v druhé lize, tak jako stabilizovat se. Co se týká těch vychovaných hráčů, tak samozřejmě my jsme v roce 20 pustili od hráčů z Budovky, kteří hráli ligu potom z Budovce, včetně teréna. A v tomto roce čtyři odešli, a to z Rojek do Mladé Boleslavy, Silný do Jablonce, Kučera do Hradce Králové a konci Chvač, který tady moc nehrával, dneska nastupuje pravidelně v lize ve Zlíně jako střídající hráč. Tak to je zhruba k tomu, jaké blíže cíle, jak se daří je plnit. Co se týká takových těch věcí okolo toho, to znamená, aby se mohl hrát, musí peníze a všeho ostatní, tak covid zahal všechny mužstva, taky Jíšeň nevíme. Pomohli nám dvě věci. Loňský rok uzavřený, máme uzavřený, nic nedlužíme, všechno je v pořádku. Pomohli nám je město Brno, které dodatečně schválilo pro vrcholový sport nějakou organizaci, kterou se održí už. A hlavně nám taky pomohl pan předseda představenstva Filip Leder ze Saka, který jsem za ním loni přišel na konci roku, že potřeboval jsem půjčit peníze, abychom přežili, tak pojednal Saku zvýšení jejich sponzorského příspěvku. Takže jsou dneska Sako je naši největší hlavní sponzor, tak řeknu. To je asi jen tolik. Teď co říká další věci, tak Jíšeň nejsou muži A, Jíšeň je stejně 20 družstev atletických, jeden se amatérské a jedno profesionální. 125 družstev je do 18 let mládež. Máme ve svých stavu asi 451 mládežníků, kteří hrají v těch 25 družstvech. Máme 60 trenérů a asistentů. A máme jako jediný v kraji, máme SM a SPSM, protože z Vlka má akademii. Čili z Vlka je lepší, má akademii, máme SM. A jiného v kraji nemá nikdo tady to, tu soutěž nehraje. Co se týká dalších problémů, které máme, jsou hrací plochy, protože samozřejmě náš dorost i žáci, 4x2 mančafty a 8 mančaftů, ani jeden hraje v Brně, domácí utkání. Nemáme plochy na rok, hrají domácí utkání pro SCM a SVSM Brně. Žáci je i pro lidi, to je daleko, to je hrozný. No a dorostenci hrajou mimo Brnovku zdaleko ještě nevíc. Tak to je co nás trápí. No a co se týká dalších věcí, tak nějaký výhled další nechám na všech dozazí, co by chtěli vidět. Předávám slovo další. Děkuji panu Hradišovi. Náš štafetový kolík pomyslný předseda trenér Milan Valachovič, který nám poví, jak je spokojený s přípravou a hlavně stavem mužstva 3-4 dny před výkopem. Před Vánocama to moc nenasvědčovalo, že bychom měli řešit takovéto odchody.
první trénink jsme se sešli v podstatě všichni. Jo, bylo to taková pak zvláštní doba, ten měsíc a půl, kde na druhý den už v kabině nesedí Kuča, další den už tam nesedí Silák, to znamená, museli jsme pracovat nejenom na hřišti, ale museli jsme i pracovat na pak dalším doplnění toho kádru. Do toho nás značně pak ovlivňoval ten COVID, kde v podstatě každém týdnu si některý hráč vybral nějakou tu nemoc, když byl v karanténě, takže myslím si, že až do minulého týdne jsme nebyli kompletní. Pak přišel další odchod Rolase, kde znova jsme to museli řešit, takže jsme v podstatě řešili odchody a za pochodu a řešili jsme pak ty příchody, kde jsme ještě na poslední chvíli přivedli za Rolase Šimona Šumberu. Náhrada pak za toho Kuču směrem do prostředka byl Machalík, nahoru za Silného přišel Tutu. Vrátili se nám kluci z hostování Krša a Véna Minařík, který v jarní části určitě zůstávají. A zapomněl jsem na někoho z těch nových. Jo, a podařilo se nám návrat ztraceného syna Kubu Černína, který taky jsme v podstatě reagovali na ten odchod toho Kuby Kučery s tím, že Černě už byl líšní vyzkoušený, takže bylo to takový, že každý týden jsme prostě řešili odchod, příchod, jo. A ono v dnešní době to vůbec není jednoduché, jo, ty příchody, protože dlouhodobě se nehrála třetí liga, kde my jsme si občas vytahovali ty hráče takový ambiciózní. No, tam se to dlouho nehrálo, takže spíš jsme se orientovali na hráče, který už měli nějakou tu vazbu na tu líšeň. A my jsme začali relativně dobře tu zimní přípravu, co se týče výsledků, i když ono to není až tak důležité. Kde jsme měli takového nejtěžšího soupeře Zlín, s kterým si myslím, že jsme odehráli asi nejkvalitnější zápas celé té přípravy. Pak nás potkali ty druholigové slovenské mužstva, kde si myslím, že byl velký rozdíl v kvalitě naší a tady té druhé slovenské. Až na závěr jsme měli Skalicu, která dlouhodobě hraje o postup do ligy slovenské. Až ta nás dobře prověřila, takže i to byl jeden z těch nejkvalitnějších zápasů. Pak nás čekali třetí ligové mužstva, s kterými jsme moc nebyli úspěšní, ale my jsme pořád ještě i v tomto období pořád byli v takovém, a v podstatě i do dneska, že ještě ne úplně to máme založené na těch automatismech, tak jak jsme to 2 roky budovali, takže ještě nějaký ten čas nám to zabere, ta práce na té získání těch automatismů. Já jsem to i dneska říkal v kabině klukům, že co nám odešlo nejvíc tím Silákem a Kučou, je taková ta vítězná mentalita, porvat se o ten výsledek, že byly zápasy, které my jsme tady otáčeli, díky tomu, že byla tam obrovská vůle to otočit, obrovská vůle vyhrát, jo? Že i na té mentalitě prostě musíme tak nějak zapracovat, že ne, ty hráči sem nepřišli jednou to dohrát, ale v podstatě v každém zápase chceme být vítězní, chceme tu vítěznou morálku, tu vítěznou mentalitu, prostě chceme přenášet dál. Takže bylo to takové zvláštní zimní příprava a přišlo mi, že toho klidu bylo málo a že to uteklo hrozně rychle. Dobře, děkuji panu trenérovi. Se můžete vyspovídat diskusí a já předávám slovo paní vedoucí mužstva, paní Dagmara Halové. Tam nás rekapituluje příchody, odchody a třeba řekne, jestli tady nějaký příchod nebo odchod nebo řešení těchto příchodů bude nějak složité. No, trenér už v podstatě ty jména všechny vyslovil. Já to vezmu asi ne podle ABCD, ale podle toho, jak ti hráči k nám přicházeli. Ze Zlína Martins, Daniel,
Tutum Pondo celým jménem. Hráč, který působil v Česku už nějakou dobu, velice dobře se nám zdá aklimatizuje na naši českou mentalitu, snaží se mluvit česky. Doufejme, že se bude schopen začlenit do týmu a do stylu té hry, kterou trenér po něm bude chtít. Příchod ze Zlína v celku bez problémů. Machalík David byl druhým příchozím, kdy jeho mateřským oddílem bylo první FC Slovácko. Tam v podstatě jeho příchodu nebránilo nic, protože jednostranně ukončil se Slováckem smlouvu, nebo respektive proběhla to ukončení té smlouvy dohodou, po vzájemné dohodě skončila jeho smlouva, takže registrace bez problémů. Jakub Černín po dohodě se Zbrojovkou úplně hladkej přechod do SK Líšeň a jediným úskalým byl mezinárodní přestup Šimona Šumbery, který bohužel nám nadělal trošku starostí, ale doufám, že všechno proběhne. Dnešním dnem by měl být ten přestup ukončen a mělo by to být všechno papírově v pořádku. Návraty z hostování u Krčky a u Mynaříka, tím, že to hostování jsme nemuseli ukončovat předčasně, tak v podstatě proběhly bez problémů. Nově příchozím k mužstvu je dorostenec Vlach, který se v podstatě zapojil do přípravy a vyřešili jsme si to interně u nás v oddílu. No a odchody těch hráčů, jak na hostování, tak na přestup, si myslím, že nebyl v podstatě žádný problém a ty dohody byly velice korektní, velice, velice rychlé a myslím si, že není potřeba k tomu asi nic doplňovat. Dobře, děkuji, ale ještě ta bykně jsem přestal přidal, já vás chci upozornit na jednu zajímavost, nebo dokonce výjimečnost. Všichni hráči našeho kádru jsou našimi kmenovými muži. Nemáme ani jednoho hostujícího fotbalisty. Na rozdíl jsem se díval na příští soupeře. Ústí 7 hostujících hráčů. Vyškov 6 hostujících hráčů. Vlašin, to bude třetí bůsto, který tady potkáme na našem hřišti. Tak 9 hostujících hráčů, z toho 6 ze Slavie. Že je to jenom ke srovnání. Dobře, ještě jednou děkuji paní Valové a takové, tady pan trenér řekl, že chybí vítězná mentalita. Chybí, pane kapitáne? Asi to určitě můžu s trenérem souhlasit tady s tímhle, že odešli fakt vítězný typy, jak to bylo při čemkoliv, kdy jsme hráli šipky, kdy jsme hráli bago, cokoliv fotbal, tak vždycky jsme chtěli prostě vyhrát a tady ty dva kluci určitě dělali vždycky všechno pro to, aby vyhráli jak na tréninku, tak i v zápas, takže souhlasím s tím. A ten stav v kabině je jaký teďka? Jak by se to, jak se počítá? No, jak tak určitě se jsou pocity před prvním utkáním? Určitě už se těšíme, přece příprava trvala skoro 3 měsíce, takže už se těšíme, až se bude hrát konečně liga. A musím říct, že s klukama, jako s novýma, všichni jsou naprosto v pohodě, s nikým není problém. Myslím si, že všichni zapadli tak, jak měli. Že jsme určitě připraveni a máme silný tým stále. Děkuji. A teď je řada na vás, páni kolegové. Prosím, kdo by se chtěl zeptat? Tak abych představil, jo, pan Koštůčík, redakce pane, Sport. Jo. Nevím, pana Valachoviče, pana Hadíše, na ty odchody se neopne tady tím hráčím, jako nebráníte odejít přesto, pouštíte je jako jednoduše do těch prolivých kluků, nebo se ta jednání třeba nějak táhla, jo, nebo prostě i na něj se připravovat, chcete vydělat, jo, takže asi nepustíte jen tak, takže jak to, jestli to bylo jednoduché prostě uvolnit ta dohoda s těmi třeba klubama. Já začnu. Takže není to jen problém, my se dlouhodobě řekli, tady, kdo má nárok hrát peníku a bude za ohocen vůči SK Líšeň normální částko finanční, která odpovědá na hrát peníky, to pustíme. To kluci vyjel tady už to bylo 2 roky, no, takže odešlo vlastně do prvníky asi 12 hráčů od nás, no, za ty 2 roky, no, půl roku. Takže v podstatě o tom, že někdo se ozve, no, tak si měnám já samozřejmě, které to ví první, nebo jestli ho pustíme, nepustíme, za souhlas. A my se nikdy nikomu nebrání, do mě šanci dát první ligu.
Mám postavenou filozofii na tom, že chceme motivovat kluky, aby mladí kluky vyšli důležitě s tím, že můžou se vykopat aj do první poslední ligy. Oni vidí tady žádné nezmatení nových z nich, je to ani o penzích vyšní, je to o tom, že to je nová partia a že můžou kopat první kluky. Takže jednání probíhá normálně, jak s Pertou, se Zdám, tak s Žuklem, z Hradce. No, tak třeba i s Tundou v Boleslaví nebyl žádný problém. Nakonec paní Valová už vám to v podstatě řekla. Další, prosím, paní. Chce jen ještě doplnit něco k tomu? Já nevím, jestli. Já nevím, tak jo. Bych to měl doplnit. To má ten ekonomický profil je pro vás důležitý, nebo vlastně se dohodl s každým, kdo projeví zájem o hráče? Když slušně platí. To je kamický, to. Jsou nějaký normální, řekl bych, vztahy mezi kluba první a druhé ligy. A když se toto, ten nabídka vejde, tak to je problém žádný. Když se nevejde, tak má smůlu, prostě nemá cenu. Tak to má dvě roviny, co se týče sportovní, že samozřejmě nás ten odchod určitě zasáhne, ale na druhou stranu ty kluci dělali všecko pro to, aby od malička, že jo, rodiče to financovali, že jo, kluky vychovávali k tomu, aby se mohli někdy živit fotbalem, a my nejsme určitě pro to, aby jsme jim v tom bránili, nás to určitě zasáhne, ale na druhou stranu je to, myslím si, že obrovská čest, když si pak v sobotu, v nedělu pustíte Otučko, nevím, jestli se to může říkat, a vidíte ty kluky třeba teď v tomto kole, tři nastoupili v základu, Šimon na Spartě nastoupil na 10 minut, takže je to Je to hezké, že ještě ty kluci tady 5. ledna seděli u nás v kabině a teď prostě prohánějí po těch ligových hřištětech. Ani jeden nesklamal. A já osobně třeba, když Rolas minulý týden nastupoval poprvé proti Libercu, tak si myslím, že jsem byl víc nervóznější než on. Jo. I za to, takže tím klukům musíme jenom přát, jo, a věřit, že je to zase postavené na těch vzorech, že my do té kabiny teď můžeme přijít a postavit to i na těch vzorech, to, co se podařilo Rolasovi, to, co se podařilo tím dalším dvou, třem, takže to může podařit, pokud si to odpracují dalším, tedy tam máme ty mladý kluky Zikl, Černín, Ulbrich, Ševa. Jo, takže vidíte, že Silák odešel v 27, Kuča v 25, že ono dneska i ta liga se k tomu nabízí, protože těch peněz ani v lize není dostatek, aby si mohli ty zahraniční hráče přivádět, tak proto je hodně manšaftů, které sáhlo po špičkových hráčích z druhé ligy, a to není jenom tyto tři naši hráče, že to Baník tam sáhl po hráčích Teplice z Prostějova, jo, Baník z Táborska, Slavia z Táborska, jo, takže i tohle je cesta, jak ty kluky prostě motivovat dál do té další práce, do toho, aby se opravdu zase mohli zviditelnit, vykopat. Dobře, děkuji panu trenérovi. Takže pan Folk, právo. Jestli se můžu zeptat pana předsedy k tomu, co bylo řečeno na úvod, jak moc láká vás osobně a klubu držet se na té barážové pozici a pokusit se v záběru sezóny zautočit na postup? Řeknu takhle. V podstatě my neděláme nic pro to, abychom nuceně zůstali na barvě pozici. To je mistéra manšaftu. A na druhé straně děláme pro to všechno, aby tam zůstali, aby dokonce tu baráž třeba vyhráli s někým, okolní šanci se rozhodnout, co uděláme dál. No. Čím máme dneska dohodu s Vaškem Martoňkem o stadioně, který potřebuje na licenci. Václav Vyšel Stříc a dělá nám dohodu o pronájmu. Máme pojednané na místě nějaký způsob, že výchom měj šanci postoupit, že to město nějak zohlední, že to má zájem, aby to dopadlo. Takže zhruba říkám, my to nemyslíme vůbec, že bude posouvat někde, budeme rádi, když do 5. místa zložíme, od toho dál. A na druhé straně, když kluci ukážou, není důvod, abychom to nezvažovali. Či jediná věc, která je potřeba, my teďka podmínky licenci, abychom měli šanci se rozhodnout, kdy to vyšlo. Tečka. Lutonský, vy jste říkal, že všichni jsou vaši kmenoví hráči, Lutonský už není hráč Jablonce, teda? Od začátku, co přišel z Jablonce hráče berem. On byl členem, ale nehrál, myslím, že ani jeden zápas. Nehrál, ani jeden zápas. On hrál prostě jako zápas.
Já nevím, ještě někdo? Já ještě tady si můžu poprosit pana trenéra, jestli můžete pohlednout o ty tři dny dopředu a co říkáte, ať si se toho už sledoval přípravy, možná trošku víc, co říkáte o toho úvodního zápasu. Jo, získával jsem už 8 informace. Poslední dva přípravné zápasy, kde tak nějak 80% nastoupili v nějaké té sestavě. Viděl jsem, že tam taky měli velkou obměnu hráčskou. Někteří hráči odešli, hlavně ty cizinci, pak další hráči teď přišli. Je to mužstvo, který to má hodně na mladých postavený. A on se tam hraje vždycky takový nepříjemně navíc. Navíc nemáme možnost ani čerpat nějak ty čerstvé videa, protože ty přípravné zápasy na videách nejsou. Jo, co už jsem dělal přípravu, tak snad z toho posledního zápasu, ale takové jenom ty automatizmy z toho posledního podzimního. Takže máme ještě ty tři dny na to, aby jsme kompletně, ale my už dneska víme asi, jak tam budeme chtít hrát, jakým způsobem, že ty trenéři tam zůstali, ty mají taky nějakou svoji strategii a my to tak nějak postavíme, nebo chceme hrát prostě nějak, aby jsme tam byli úspěšní. Je to první zápas, vždycky ty první zápasy provází nějaká ta nervozita obou straně a nám to možná vyhovuje, že my jedeme ven, že my tam můžeme nastoupit tak nějak, prostě počkat na soupeře, s čím přijde. Protože když jsme se dívali na tabulku, mají 18 bodů, takže to bude určitě o nich, že se budou chtít dostat taky do nějakého pásma, do zóny, aby nazbírali body. Takže my tam můžeme tak nějak, si myslím, překvapit a hrát tam takový ten náš poctivý fotbal. Já jenom doplním, že jsme v Ústí nikdy neprohráli, ale ani nevyhráli. Nula všechno. Tak pan Šťastný za rovnost, nebo je to by rovnost? Na pana trenéra už tady bylo zmiňováno na to zima 2020 odchody. Potom vím, že na jaře i sám jste říkal, že jste trochu musel změnit ten styl hry, který se liší na podzim prezentovala. Čeká teď i na jaře něco takového? Jo. I toto jsme řešili už v kabině s klukama, protože my už jsme se teď na podzim dostávali do role, kde jsme už nebyli ty, kteří to postavili do bloku. Čekali na soupeře, že jsme byli schopni po té dvouleté práci, po té dvouleté získání ty automatismu, že jsme byli schopni mi udávat i tempo toho zápasu, a tak určitě budeme muset něco změnit a myslím si, že i vrátit se trošku půl roku zpátky a začít aspoň v těch prvních zápasech začít tam, kde jsme byli před okem, kde jsme udělali to nejlepší umístění. A bylo tam hodně zranění, třeba Ondra Ševčík vynechal nějaký zápasy, Martin Zikl. Je to nějaký problém, že jste nemohl s nimi počítat od začátku? Jasně, je to problém, protože třeba Ondra trénuje měsíc, jo, pořádu tam ještě něco provází, ještě to nebylo na 100%. To stejný Krša začal trénovat až koncem ledna, Zíklík, jo, a pořád, i dneska jsem to říkal v kabině, pořád na ně vidím takový tím brzdící efekt, brzdící syndrom té ruky, jo, že mimozemšťan typu silného, který za dva měsíce nastoupil po těžké zlomenině, jo, že jich je málo, že i musí s tou hlavou tam pracovat, protože jsem viděl, že do těch takových těch skrumáží, jo, že když vidíte, jak pracuje s tělem, že to nebylo ještě úplně ideální, tak samozřejmě, že tohle to nás provázelo. To nás provázelo tím, že jsme každý zápas prostě nemohli využít všechny, jo, že vždycky byl hráč, a i teď v posledním zápasu jsme nemohli využít DJa, Jeřábka, jo, takže Byl to problém takový, že už jsme dřív chtěli pracovat nějak, jo, a prostě pořád nám něco do toho vlezlo, no, že když máte rýmu, no, tak se vyležíte den, a že takhle se ta rýma protáhla na 7 dní povinných a to byl problém.
že měli jsme až moc těchto takových mezer, ty hráčů, že jsme jich měli moc v té zimní přípravě. Děkuji. Je tak ještě pan další šťastný, že tady je brněnská drobná. Já bych chtěl, bylo tady často ještě zaznělo na to doplnění toho kádru, jestli jste spokojen, nebo tam bylo ještě nějaký přání, který třeba vedení úplně nevyslyšilo, nějaký post. Pan Latiš mi řekl, že už s ničím za ním nechodím. Ale ne, já si myslím, že to, co jsme chtěli, se povedlo, ale já už jsem to říkal na začátku, že my jsme vždycky reagovali až na ten nějaký ten odchod, protože my jsme nepočítali, že nám Rolínek odejde. Já už jsem věděl daleko dřív než všichni, že nám Rolínka skautuje Slavia Praha. Jo? A v podstatě i celá ta záležitost s Rolínkem byla, že se čekalo, až Boleslav prodá Juráska. Jo? Protože Slavia zase vyskautovala Rolínka a v podstatě Slavia podala veškerý ten datový scouting, podala Boleslavi. Takže na základě toho až Boleslav do toho vstoupila. Jo? Takže my jsme netušili, že ten Rolínek, že to veme tak rychlý spát. Jo? Že ten Rolínek nám odejde. Takže zase jsme museli prostě pracovat dál do toho. Já už jsem před Vánocema mluvil se Šumberou, prostě už před Vánocema se nám to nepovedlo, takže až po tom odchodu toho Rolínka jsme byli trošičku iniciativnější v tom jednání a pak jsme přivedli toho Šumberu. Možná, že kdyby tady byl Rolínek, tak toho Šumberu jsme neměli, jo? Že jsme vždycky reagovali prostě na odchod toho daného hráče. My jsme akorát věděli před Vánocema, že nám skončí Šimon Chvašč. Jo? Tak proto my jsme reagovali na Martina Tutua. Jo, to byl jediný, o kterém jsme věděli, že před Vánocema, že možná do té přípravy přijde. A ten zbytek už jsme pracovali až na základě těch odchodů. Jo? A ono opravdu ten výběr, já vím, že když se podíváte dneska na ligu, takže v Teplicích hraje Žako, který byl v Prostějově. Jo? Jo, do Jablonca šel Silák, oba dva jsou základu útočníci, že ani ta liga, dokonce Plzeň, tam měla vyhlídlýho a už domluveného útočníka Pejšu z Vltavínu z třetí české ligy, jo, kdyby ten kluk se někde nezranil s Jablonsama, jo, takže vidíte, že opravdu i ty kluby se vydávají takovou tou cestou tady těchto hráčů a my opravdu zase jsme to nemohli přefouknout tomu mužstvo, protože pan Hladiš mi řekl, že já si to zaplatím. Jo? Jo? Takže vždycky to byla reakce na odchod, příchod. Jo? Jestli můžu větu, já si myslím, že to, co přišlo, je v podstatě, že stejně kvalitě odešlo, je otázka, jestli Mača vezne a jestli je dá Hronové jako mužstvo. To je rozdíl. Jo? Byl Mača nějak fungoval, teď Mača přijde nějak fungoval nově a to je jediný důvod. Nemáme strach z toho, že to hoří hráči, to ne, ale otázka je, to Mača vstřebá celý, jak to nepostaví, to už já nevím. Ne, víte, co my jsme byli zvyklí, třeba s Kučou jsme věděli, že Kuča nám ty dva záložníky zajistí jo, v té šestce, jo, v té pozici, Šumby zas má jiný návyky tam, jo. Přišel Véna, který už věděl, jak hrajeme, ale taky půl roku dá třetí ligu, tak ten level je zas výš, jo? Takže ono chvilku ty automatizmy a i my jako trenéři se díváme prostě na ty silné stránky ty naši hráčů. Já vím, že po Šumbim, vím, po Vénovi nemůžu chtít to, co po Kučovi, který měl přednosti, které my jsme pak využívali, že musíme některé věci prostě změnit. Jo, i Silák, když se prohrávalo, tak Silák byl sám schopný tady objezdit, pokopat to, pobouchat kolem sebe, no po Zikým. Ziky je jiný, jo, takže my musíme některé ty návyky prostě změnit tím hráčům, který tady jsou, aby jsme využili ten jejich potenciál, ten prostě ten silný. No, já se možná ještě zeptám, ono to asi nezaznělo, možná to bylo zaznít hnedka na začátku. Pane předsedo, vyřešili vám ty odchody třeba část rozpočtu aspoň, nebo jak byste tohle z toho viděl? Dejme tomu, jestli vás to zajistilo třeba na jaro, nebo... Díky tomu, že teďka třeba v lednu byla faktura tady na elektriku 100 000 korun, tak samozřejmě to pokryje aspoň ten nárůst těch různých zvýšení cen. Auto bylo dražší,
Etik další, plín další, všechno další. No to já vím, no. Takže je to, je, že mu říkám, že ne, ale není to vyloženě tak, že to musí podávat kvůli tomu. Není na to závislý. No závislý ne, ale tak vy nemáte, vy se prezentujete většinou skromnějším rozpočtem. To znamená, kolik tak zhruba část toho rozpočtu jsou tady ti tři prodeje? Zase nebyly to borci za 110 tisíc, jo? No tak třetina. Třetina ročního sezónního rozpočtu. Děkuju. Ono se pak dá ještě profitovat z dalších procent, které se vždycky dávají. Není to jenom o té první částce, ale je to o dalších procentech, protože my jsme zažili, kde za Jirku Pavleku, když se prodával do Werderu, jo, přišla pak částka z procent, pak jsou tam ta solidarity, takže my musíme i tým klukům přát ještě, co dál prodají. Jako, jo. Jo, takže ono není věc jenom ta finální částka, ale ještě ty další, protože tak toto dneska chodí, no to jsou pak bonusy za poháry a tak dále. A řekl byste vy okem trenéra, který z těch hráčů, z těch tří je třeba nejvíc nastartovaný, ať už si ráno se bavili o tom, že Rolinka si chystala Slávy a půl roku ho tady sledovala, tak Baník ho chtěl, že? Tak kdo z těch tří vlastně má potenciál to dotáhnout ještě dále přes ten svůj stávající klub? Nevím. Hrají všichni tři teď hráli, jo? Že z hodou okolností mě volal v pátek Hovťa, protože Hovťa přišel čtvrtek k mužstvu, že Rola se moc neznal, protože Rola tam přišel za Jarolíma, kde v podstatě Jarolím dostal veškeré ty informace a Rola tam byl tři dny na té zdravotní prohlídce, trénoval s nima, takže ty věděli už do čeho jdou a došel Hovťa, který ho viděl v podstatě na jedním tréninku, viděl o těch 30 minut, které nastoupil s tím Libercem. A on to psal i Hovťa, myslím, u vás ve Sportu, že jsme to komunikovali v pátek a já už jsem v pátek věděl, že asi teda nastoupí. Jo. Ale já si myslím, že největší předpoklady může být právě ten Rolinek, protože je to dvoutisícovka, levák, jo. A v širší nominaci U21, věřím tomu, že i tohle, co ty starty mu pomůžou, třeba do užší nominace a to je zase právě level, že ta U21 je v poháčku už prostě nejdál, takže já si myslím, že tím věkem, postavou, že by mohl být Rolinek. Jo. Bohou síla, přitom nic nezlomí. A zase Silák má prostě takovou povahu, že prostě on si z ničeho nic tak nějak nedělá, i kdyby mu něco nevyšlo, tak prostě on se oklepe a jde dál. Jo, to je zvláštní samorost a možná i díky tým se v 27 dostal do ligy a když ho vidíte, tak i v těch zápasu s Jabloncem, kdybyste nevěděli, že tady odsad, že ještě na podzim hrával tady, tak si nemyslíte, že hrál druhou ligu nejvýš. Jo, takže, ale myslím si, že tím věkem, jo, a tou pozicí, tak ten Rolinek by mohl se dostat nejdál. Říkám, Rolinek je asi nejmladší, ale zase není to takový hráč jako Souček, z něhož dneska Havlíčkův Brod žije, ještě má 5 let nebo 6 let, má zabezpečenou účast sice v divizi. Jo, to bylo procentama, tím, o kterých mluvím. Tak je už za náma 50 minut. Je více jak školní hodina, dávám možnost posledního dotazu. Pokud nikdo nevyčerpal ho nikdo, tak vám děkuji za účast.